Tak já si myslím, že je důležité, aby lidi sportovali, protože za prvé jim to obohatí život a za druhé si myslím, že lidi potom jsou víc odolnější, že si zvyknou, že nic není zadarmo, že většinou, když chcete něčeho dosáhnout, tak tomu musíte něco pravidelně obětovat a na něco se připravovat. Každý sport má nějaký pravidla a takhle by to mělo být i v životě, že život má nějaký pravidla a měli bychom se těch pravidel držet. Můj nejsilnější moment v mojí sportovní kariéře bylo určitě vítězství na olympijských hrách v Londýně v roce 2012. To byl největší zážitek, který jsem mohla, myslím, nejenom ve sportovním životě, ale v celém životě zažít a bude to podle mě něco, co si budu pamatovat do konce života. Vlastenec je člověk, který uznává hodnoty svojí země a je na ní hrdý. Tak když to řeknu trošku sobecky, tak jsem hrdá na sebe, co jsem dokázala. Já musím říct, že mě inspiruje jako spoustu sportovců, protože když člověk jako se zajímá o ty osobní příběhy těch sportovců, tak spoustu těch životů je hodně zajímavých a většinou ty úspěšní sportovci prošli různými stádiemi života, ať už to byly úspěchy nebo předtím neúspěchy, různými krizemi, vlastně s věcmi, kterými se museli potýkat. A v podstatě to je, myslím, inspirativní v tom smyslu, že ty největší sportovci většinou dokázali překonat velké překážky. Tak mě inspirují ti nejbližší, protože vlastně je znám nejvíc a znám je jako ze všech úhlů života, nebo ze všech, jako, že znám jako celkovou osobnost a nejvíc mě inspirují moje rodiče. Svoji medaily bych dala svojí mámě za to, jak mě vychovala a v podstatě jakou velkou oporu mi je v životě. Sport v nás probouzí to nejlepší.